Jojo, tady máme tady další video, no a jak můžete vidět, ne vždycky si úplně zadaří. Bohužel z předešlého pikemu nám vyšly pouze 4. A ani Cloud9, ani G2, ani Vitality a bohužel ani ty Outsiders prostě neprošly. Měl jsem na poslední chvíli změnit ty Outsiders, buď za Ents nebo NIP, co jsem mimochodem chtěl a říkal jsem to video, pak by to vyšlo. Trošku mě to mrzí, jakože ty G2 mohli porazit Furyu, bylo tam fakt hodně upsetů, prostě Furia postoupila, že jo, my to i tady dále uvidíme, protože teď si uděláme to na pikem. Ještě jako YouMadBro, Vetrník, Max, Slenderman, Statisk a Sobiemok, děkuji za to krásnou bednu. Díky, pokud chcete taky podpis, stačí poslat cokoliv, já vám tam velice rád dám, děkuji za ten úžasný support, no a jdeme na video. Ale jak jste mohli vidět toho předeštího, už prostě nemůžeme získat Diamond, aspoň zkusíme tu Gold, myslím, že když napikujeme tadyto, což musíte mimochodem zase do zítra do 10 a napikujeme aspoň tyhle ty správně, ty čtvrtfinalisty, tak máme tu zlatou. S tím, že ani tady to nebude moc easy, protože bohužel prostě Face a Na'Vi, což byly by takový ty jasný favoriti, kdyby hráli pro jakýmukoliv z těch 4 týmů, tak je 100% piknu. Ale Face samozřejmě tady i Na'Vi piknu, ale je dost možný, že prostě Face jako mají navrh, ale NIP bychom viděli, já jsem je chtěl dát pomalu do 0-3, hodně lidí dalo, postoupili. Je možné, že překvapí prostě a vemou to, no. Pak zase, co tohle je za line-up? Prostě buď Spirit nebo Furia budou v semifinále Majoru, jako osobně nikdo nepředpokládá, že tady ty dva týmy postoupí. Dobře, Furia možná někdo měl, ale Spirit jsem viděl, že měl spousta lidí na 0-3. A já už jsem i předtím říkal, že ty nemáš šance postoupit a tak dále, už z toho první části. Takže už jsem je vlastně dvakrát víceméně jako nad něma pochyboval, na základě toho já se tady piknu, protože prostě je mi teď jasné, že když tady piknu, tak zase už prostě budou prohrát totálně proti Furii. Je to prostě úplně jasné, že kdybych piknu Furii, tak se mě zase překvapí a postoupí, takže asi tady pikněte ten jiný tým, než piknu já, to znamená Furiu. A jediný, který mi přijde asi jednodušší z tady těch bude Ents. Protože Ents mě upřímně překvapil, já jsem překvapil, že Ents mají docela šanci. Určitě bych vyměnil Outsiders, tak to bylo asi spíš za Ents než za ty NIP. Ale nějak jsem prostě počekal, že Ents právě si nepodaří ty BO jedničky a prostě nedokopou tam. To je další věc, ty BO jedničky, ty týmy, který měli postoupit jako Cloud9 prostě, který jsem tam měl G2, strašně pokazit ty BO jedničky, takže možná by bylo lepší do budoucna změnit ten Legend Stage, aby třeba ten Swiss systém nebyl to jako ten, ten aktuální, ale aby ty první zápasy byly BO 3. Ale to už je tady jenom moje výmluvy, prostě viděl jsem, že spousta lidí mělo 4 z 9, na druhou stranu prostě i v tomhle tom pikemu stačilo a ty Outsiders, ty jsem říkal, že byly tady navíc vyviněny za ty Ents nebo NIP a měli bychom to, takže jakoby zase takový problém asi to nebyl, no, dát. No, každopádně, tady to vidím asi takhle, potom takhle a tady ten zápas samozřejmě bude velice zajímavý, ale prostě historicky, kolikrát byli Face ve finále, Majoru, hodněkrát, kolikrát Face vyhráli, nulakrát. A Na'Vi vypadají extrémně prostě jakože na ohýnku takzvaně, on fire, takže za mě to asi nechám takhle. Určitě mi do komentářů dejte vědět, s čím souhlasíte, s čím ne. A pokud jste měli správně předešlou část, tak samozřejmě můžete získat Diamond, takže to si nakupujte jako dost opatrně. Tady musíte dát 2, no a tady samozřejmě musíte dát 1 správně a to musíte dát i správně vítěze. Což to je to samozřejmě nejtěžší, tady ten finalista. Že v momentě, kdy vyhrál Heroic tady proti Na'Vi, tak už máte jistý, že nemáte Diamond. Jak říkám, já myslím, že mám pocit, abych dostal tu gold, tak tady musím samozřejmě piknout a musím podle piknout ještě tady správně aspoň tu první část, což by mělo projít z těch 4 týmů snad 2 zvládnout, což ten Face Na'Vi by měl zvládnout. Ale je dost možný, že budeme třeba v finále Heroic, NIP a bude to úplně v ripu. Tenhle ten major je trošku zvláštnější s tím, že prostě tady spousta týmů, který ani nejsou v top 8 podle rankingu, což myslím, že je Team Spirit, Furia i Copenhagen Flames nejsou v top 8 podle aktuální ratingu, nejsem zde tady to je jedno. Každopádně, takhle vypadá moje jak poslední pikem, snad něco z toho vyjde, jak říkám, mě už to je víceméně pak jedno, když prostě projde tady to. Ale kdybych mi pořád chtěl se snažit na Diamond, tak bych to asi nechal takhle. Možná bych vyměnil tady Face za Na'Vi, a respektive tady to je, jak říkám, stačí, aby prošli 2. Dobře, nebudu dát prodlužovat, do komentářů napište, jak vy jste dopadli. Ti, co pikovali podle mě, tak se samozřejmě omlouvám, ale určitě jsem říkal v obou videích, abyste to pikovali podle sebe, abyste se podívali třeba na moje video, pak na ostatní lidi, na ostatní pikemi a nějakým způsobem to sladili. Takže nemůžete mě
blamovat. Ale takhle to mám tak, teď to mám takhle, do komentáře mi dejte vědět, co byste třeba změnili. Myslím, že tady to je hodně 50-50 a možná mít lidi jinak. Tady si myslím, že tohle budeme hodně lidí, fans, a myslím, že každý skoro budeme návy NIP. A pak tady to bude asi trošku, možná někdo dá možná face, já tam nechám ty návy. OK, mějte se, že byste se skvělý na